ty mé výlety do populární hudby. Myslím si, že už konečně jsem našla vynikajícího pěveckého partnera. Hmm? Je mu 18 let. Tak to nejsem já. To mě mrzí. Je z Neratovic a jmenuje se Petr Poláček. Dámy a pánové, Eva Urbanová a Petr Poláček s nádhernou písní Miserere. Oh,
myslím, že jste měla velmi šťastnou ruku a že Petr je talent, o kterém ještě hodně uslyšíme.